A natáčeli jsme další Let's Play po třech týdnech nenatáčení, za co se omlouvám, takže tady máme opět Eurotrucky. A dneska bychom měli jet minulým díle, co jsem koukal, že tak jsme jeli do Stuttgartu, do Mannheimu a dneska se podíváme, co tady mají z Erfurtu třeba, protože já chci prozkoumat ještě tyhle ty Hamburg třeba. Tady mají do Hanoveru, zrovna tam nechci. Tady mají do Hamburgu, filé stresky, to by se docela hodilo, ale kolik to má. To je krátký, takže že by tohle byl krátkoučkej let's play, jako líbilo by se mi to, ale pro vás bych to neudělal, pro vás to neudělám. Tady Lipsko, není tady něco do Lipska, není. Z Berlína, není tady něco do Prahy, do Hamburgu. 300 km. Grafitové mazivo, ok, povezeme grafitové mazivo. Jinak omlouvám se, že jsem teď dlouho nenatáčel, protože jsem musel reinstalovat kompletně celý kompa. Tudíž kompletně všechny hry, všechno vymazat, všechno znova nahrát a to přece jenom netrvá krátkou dobu, tak jo. Jedeme teda do Hamburgu. Hamburku, nevím, jak se to vysvěl správně. Jako správný Němec bych to asi vysvěl Hamburg, ale nevím vůbec. Tak jo, budeme zahybat. Nevím, jestli se musí svítit nebo ne. V Německu ještě mi to někdo bohužel nenapsal. Ale zjistil jsem, tuším, že Filip Nosek, za což mu teda hodně děkuju. Takže v Německu, tak na dálnici, takže je 80 km v hodině pro tahače a neomezeně pro auta, jo. Takže já jsem měl prostě celou dobu špatně. Ok, jedem. Super. Prostě jsem celou dobu jezdil špatně a čus. Jinak asi pozměním trošku série, za co se ještě taky omlouvám. Tudíž, že v pátek nebude Sherlock, ale bude tam třeba Wolfenstein 29, co byste říkal takový Wolfensteinovi, co lidi? Určitě něco, jo, víte. Jo, fakt je tam 80, no nikdy jsem se toho nevšiml, no tak jako ok, no tak si to vytáhneme na 80, přejedeme si do druhého pruhu, dobrý, nic nám tam nejede, ten se máme teďka vyjel, takže super. Super, jsem byl malem z dráhy. No, každopádně tady něco vezmeme přes trávu. Nám to nevadí. Ok, tady koukám, že budu muset do prostředního pruhu. Hele, lagovat by se to nemělo, takže mám to nastavený přesně tak, jak jsem to měl vždycky, takže to je v cajku asi. Ten se odle maníka předjede, my když jedeme nepovolenou rychlostí, teďko aktuálně, ale nevadí. Můžu ho předjet? Můžu ho předjet, super. No, ale vracel jsem se zpátky do svého pruhu, což jsem asi neměl. OK, proč ty FPS jsou nějakým divně malý? Jo, jedeme slušnou rychlostí. No, takhle můžeme jít až do Hamburgu. OK, sorry, gámo. Ještě ho vytroubím, parchanta. OK, jinak plánuju ještě místo třeba Sherlocka, bude vycházet ten Wolfenstein a místo Plague Inc. bych dal třeba Battlefield 3, chtěli byste Battlefield 3? Máte mít Battlefield 3, hele, mně je to jedno. Řeknete, chci Battlefield 3, dostanete Battlefield 3. Mně je to fakt jedno. Nebo prostě řekněte, jaký hry mám změnit, nebo prostě ve středu zůstanou vlogy. Ok, tady máme měření rychlosti, takže bychom měli zpomalit. No, to necháme takhle. Šulin, kam se cpe přede mě, nevím, nechápu.
OK, za 200 metrů je odbočka. Říkejte mi, že už jsme u Hamburgu. Hamburku. Ne, ještě ne, dobrý, já už jsem se lek, tyjo. Ještě nejsme vůbec ani u Hamburku, ani, já nevím, u Keslu nejsme možná. Možná u Keslu jsme, ale moment, podíváme se na mapu. Proč jsem říkal Kessel? Když Kessel je tady? To nevím, ale každopádně přece máme ještě pěkně dlouho štreku. Tak jo, jedeme dál. Nic nás nezastaví. Já jsem se takhle zpívat, protože no, je to přece jenom pro mě lepší. Tak co, jede nám tam něco? Nejede nic. Dobrý, přijíždíme do pravýho pruhu. A šup. OK, jedeme nějak pomalu, ale to nevadí. Teď mám před sebou dlouhou štreku, o který nevím vůbec, co budu povídat. Takže super, máme zatím nulový poškození. A přemýšlím, dneska se mi tam nechce moc couvat. A přemýšlím, že dneska měli vlastně více míci, že jo? To je jedno. To je úplně jedno, že nevyšli si míci. Hlavně, že vyšly Eurotrucky a že slyšíte opět mě. Že. Tak jo, jedeme teda do toho Hamburgu. Aspoň objíme Hamburg. Říkám, chci nejdřív objít kompletně celý Německo, to znamená od severu po jih, od východu k západu. A potom chci objevit, já nevím, Polsko třeba, to je taky veliký docela. Nebo Anglii, že bychom jeli do Anglie, tam bude taky sranda jezdit levo. OK, jedeme hodně přes povolenou rychlost. Jedeme 35 km přes povolenou rychlost. Kámo, on tady má neomezenou rychlost a jede, vole, jak šnek. To nechápu. Proč mě tam muset pustit, kámo, díky. Tak jo, co tady máme? Tunel, lidi, máme tady tunel. O čem jsem to mluvil? No nevím, o čem jsem to mluvil, ale to nevadí, začneme nový téma. A tím je maturita. Lidi, pochlupte se mi, kdo letos maturuje stejně jako já. Jo, jasně, během maturitního období nebudou vycházet žádný videa. Nebo žádný videa, bude vycházet jedno týdně. A vlog to určitě nebude. Možná vlog. Možná, že by vás některý zajímalo, jak se učím na maturitu dobře. Ale co? To je na mě, jestli to budu natáčet nebo ne. Že? Zatím se mi jede hodně dobře teda. Musím přiznat, že to zatím fičí jak drak. Skoro jsem do něj naboural. Do frajera. Oh, to je rychlost, dámy a panové, to je rychlost. Tomuhle se říká pravá rychlost na Tour de France. Pokud mi tamhle ten zelený auto uhne, tak budu jedině rád, protože z této rychlosti zpomalit na tu jeho rychlost, to by bylo trošku nevídané, jo? To by bylo shit, kámo, 130 km v hodině skoro. Oh, do prdele, mi tam jel bus. Čurák, vole. Shit, kámo, podívejte na tu rychlost, prostě 145 km v hodině.
a jede to jak drak, ten tahač. Sice za sebou tahneme nevím kolik tun nákladu, konkrétně 16 tun. Ale je to takový, že je to na mě fakt hodně rychlý tohle. OK, tak jo, ten zelený škrt jede před náma přímo. Takže to asi podáme, doufám, že mi za to nevěří, tenhle ten Fiat nebo co to bylo. Bože můj, multipla. Ježiš, to je auto. OK, budeme se zpomalovat. Použijeme si motorovou brzdu. Na zpomalení měl jsem dát blinker, ale nevadí. Musíme zpomalit, všichni musíme zpomalit. A všichni se taky jednou sejdeme tam nahoře. Proč to sem říkám, nechápu. Vůbec nevím, proč to říkám, ale nevadí. Máme tady 40, super. Ale já to na 40 nevědu, já musím prostě 50. Protože proč, mě to nezajímá. Já prostě rychlostní limity nedodržu. Dobrý, nic tam nejde. Sakra, proč jsem jak můj učitel v autoškole? Když jsem měl autoškolu, tak prostě jsem jel. Jo, prej dobrý, nic tam nejde. Prd auto, viď. Tak jsem si zastavil, jak mi to chcíplo. Ještě, že tady to může vlastně taky chcípnout, ale tak tady člověk nepouští spojku. Víš, může, ale... Fajn, budeme v Hamburku. Za chvilku budeme v cíli, takže bezvadný. Úplně super, super. Ten jsme 50 v Hamburku, ale kluci mají v Hamburku 50. Ještě zpomaluj. Dobrý, necháme to na 51. Ale pěkný tunel dlouhej, objevil jsem město Hamburg, díky moc, kámo. Pěkně dlouhej tunel tu mají v Hamburku. Kámo, je tady ještě taky něco jiného v tom Hamburku, než jenom ten tunel? Výborně, kámo, výborně si přijel, děkuju moc. OK, koukám, že tady budeme zajíbat. Takže to je úplně bezvadný, já doufám, že se to nebude lagovat, teda. Tak jo, tady budeme zahybat, teda. Proč jsem to řekl podruhý, nevím. Nepovídej, že tady jsou semafory, to bych neviděl. OK, a pravděpodobně... Oh, shit, špatný tlačítko. Jo, tady máme semafory další. Jediný, co dodržuju, všimli se z toho, jediný, co dodržuju, jsou semafory. A možná tak svícení. Super, jedeme dál. I když mohl bych dát jenom potkávačky. Oh shit. OK, kam to už vedeme? Kam to už vezem, tyjo? Jo, vezem to sem dozadu, takže super. Úplně vím, co to je za firmu. Vůbec netuším. A dneska to přeskočíme, protože mě se vůbec nechce parkovat. I když mohli bychom si dát na jistotu. Dáme si na jistotu. A to jsem před chvílí řekl, že se mi nechce parkovat.
OK, no, tak tohle to člověk neparkuje, že jo, to jen si jenom najede. Hej, co je, kámo? Tohle to bylo špatně, ale. Počkej. Tohle bylo hodně špatně. Tak, výborně, připoj to. Aha. Možná proto to bylo špatně. Já jsem si říkal, že to tam jde nějak blbě. OK, je to tam. Je to tam, lidi. Takže jo, takže u dalšího já jsem rozloučen, u dalšího poškození nemáme žádný. Nic tam nevidíte. Náklad to vysoký hodnotě. Čup. Takže jo, takže u dalšího let's play na hru Euro Truck Simulator 2. Teda na viděnou.